Olivia měla od rána hroznou náladu. A to hlavně kvůli blížícímu se rozvodovému soudu, kvůli kterému musela odložit několik dobrých portrétních zakázek. Poklepávajíc ošoupanými podpatky Olivia opatrně obcházela kaluže, aby si neušpinila boty. Byla samouk, hrdá na své řemeslo, které se jí v poslední době stalo prací a spolehlivým zdrojem příjmů, kdysi pracovala jako umývačka nádobí v městské jídelně a netušila, jaký potenciál se v ní skrývá. Počasí bylo dost větrné, vířilo podzimní listí jako zlaté sněhové vločky. Olivia měla na sobě lehký kabát, pod kterým měla staré modré šaty, které si koupila ve výprodeji. Dalo se jen hádat, kolik let má tohle oblečení skutečně za sebou. V určitém okamžiku jí dokonce připadalo jako stělesnění jejího pokaženého života. Vlasy měla nedbale sepnuté do drdolu, což jejímu vzhledu jen přidávalo na komičnosti. Líčení měla minimální, jen trochu rtěnky, jen tolik, aby zvýraznila linii rtů. Ve vstupní hale soudu bylo plno, u vchodu do sálu se schlukovali právníci, pracovníci orgánů činných v trestním řízení, svědci a dokonce i všudy přítomní novináři, kteří netrpělivě čekali, až na ně přijde řada. Olivia si v šatně zkontrolovala věci a přistoupila ke dveřím do soudní síně číslo 2, kde se měl projednávat jejich případ. Srdce se jí sevřelo, když uviděla Williama sedět u stolu vedle své matky Jessicy Brickmanové. Nedaleko od ní seděla jeho milenka, ta, která jí všechno ukradla. Isabela byla oblečená v dokonale ušitém kalhotovém kostýmu, který zdůrazňoval její vypracovanou postavu bývalé modelky. Shora se na Olivii podívala s lehkým úsměvem, jako by si ji měřila. Při pohledu na staromódní šaty se Isabela už klíbla. Panebože, to je ale nevkusná věc. Moje prababička se oblékala lépe, přesně tak, dodala tchyně, jaká ostuda. William se na svou ženu pohrdavě podíval a pak se ušklíbl, mohl bys na ní jezdit jako na tažném koni. Vypadáš jako stará babizna. Isabela propukla v hlasitý smích. Jessica, vždy klidná. Jen pozvedla obočí. Olivia mlčky spolkla urážku a plně pochopila, že pro tohle tu není. Ať si ji William zesměšní, to by udělal tak jako tak. Olivia Campbellová, soudní úřednice, řekla suchým tónem, jste připraveni pokračovat v rozvodovém řízení? Ano, zašeptala, jsem připravena, výborně, přikývla úřednice a obrátila se k soudci. Vaše ctihodnosti, nyní projednáváme případ rozvodu Olivie Campbellové a Williama Campbella. Soudce, muž kolem 50, se podíval na Olivii. Prosím, jaké jsou vaše nároky vůči žalovanému? Olivia, která se snažila zachovat klid, začala. William mě podvedl. Měl s ní dlouholetý vztah. Williame Campbell, oslovil soudce jejího manžela, jaká je vaše odpověď? S úsměvem zvedl manželku. Ano, už delší dobu žijeme odděleně. Olivie, nesplňuje moje očekávání, trochu klidnější, dodal, a kdo by chtěl žít s takovým strašákem? Místností se rozlehl smích. Olivia cítila, jak jí po tváři sklouzla horká slza. Chtělo se jí křičet zklamáním a křivdou, ale zatnula pěsti, spolkla slzy a začala si rozepínat staré šaty. Co to děláš? Zasyčel William. Tvář se mu skřivila vztekem, ale Olivia ho ignorovala. Pokračovala ve svlékání šatů a v tichu soudní síně pomalu padaly na zem jako symbol jejího minulého, neúspěšného života. Pod modrými šaty se však skrývalo něco jiného. Šaty, které si tajně koupila, když šetřila každou korunu od svého lakomého manžela. Tyrkysové, s odvážným výstřihem, který nechtěně přitahoval pozornost většiny mužského publika, elegantní a krásné, tak fascinující, že nešlo odtrhnout zrak. Olivia se tajemně usmála, sáhla si do vlasů a jedním rychlým pohybem si sundala sponku. V tu chvíli jí vlnité, slabě zbarvené kadeře kaskádovitě spadaly na ramena jako zlatá kaskáda.
Místnost propukla v potlesk, tak tohle je show, ozval se hlas zezadu. Všechny oči se upřely na Olivii. Někteří lidé si ten okamžik dokonce začali natáčet na chytré telefony, a skutečně, bylo se na co dívat. Fantastická proměna z housenky v krásného motýla. William stuhl. Izabela. Obvykle si jistá svou krásou a šarmem, zbledla a cítila, jaký pod nohama ujíždí půda pod nohama, dokonce i Jessica Brickmanová se zdála být ohromena nečekanou proměnou své bývalé snachy. Doufám, že to bylo plánované, vykřikla překvapeně soudkyně. Olivia stála vzpřímeně, hlavu vztyčenou. Byla teď jinou osobou, silnou a zásadovou. Nejsem tažný kůň, Williame, řekla klidně. Jsem umělkyně a tvořím krásu, to já, ne ty, podávám žádost o rozvod, Olivie, co to má znamenat? Zašeptal. V soudní síni se rozhostilo ticho, všichni pochopili, že tohle je začátek nové kapitoly v životě Olivie, která vstoupila do soudní síně a obratně hrála roli naivního hlupáka, a nejen to, aby soudu dokázala své záměry, předložila důkazy, fotografie, korespondenci, svědecké výpovědi Williamových přátel a kolegů, které potvrzovaly jeho nevěru. Jessica, zachovávající si chladný výraz, se snažila útoky odrážet a tvrdila, že za rozvrat rodiny si Olivia může sama. Můj syn svou ženu vždycky miloval. Lhala. Chyně bez mrknutí oka, ale manželství zachránit nedokázala. A teď z toho udělala cirkus. Soudce pozorně vyslechl obě strany a pak řekl, rozhodnu na příštím zasedání, které se bude konat za týden. A vás, Williame Campbell, bych chtěla požádat, abyste byl napříště klidnější a rozvážnější. Olivia opustila soudní síň s pocitem únavy, ale odhodlání. Věděla, že se rozhodla správně, když manželovi ukázala své pravé já, ne osobu, kterou vídal v posledních letech jejich manželství, ustrašenou, utlumenou, s neustálým pocitem viny. Nevypadala správně, nepřipravila si správné věci ani neřekla správná slova. Měla takhle vypadat rodina? Kde byl ten slib kvality mezi nimi, o kterém vždycky mluvili při svatbě? Když vyšla ven, Olivia úlevně vydechla. No, dokázala to. Ještě neúplně, ale bylo to v pořádku. Manželovi výlevy snášela 7 let, takže počkat ještě týden by nebylo nic moc. Několik minut tam jen tak stála, opírala se o studenou zeď budovy. Vdechovala čerstvý podzimní vzduch a snažila se sebrat myšlenky. Olivia vyhodila staré šaty do koše, zapnula si kabát a spěchala na autobusovou zastávku. Odteď už bude nosit jen věci, které se jí budou líbit. Věci jako její nové šaty, které vyvolaly opravdový rozruch. Koho asi čekali, že uvidí? Vyděšenou myšku, kterou zastrašuje její manžel. No, už ne. Tak dost. Olivia ze sebe setřásla úzkostné myšlenky, usmála se na sebe a pak začala přemýšlet o nadcházející zakázce. Novopečená umělkyně teď mířila k Michaelu Chandlerovi, mladému podnikateli, který si objednal portrét svého 7letého syna. Barvy, stojan a další potřeby zaplatil podnikatel. Nyní se nacházeli v jeho domě, což Olivii značně usnadnilo práci. Autobusová zastávka byla plná lidí, kteří spěchali za svými záležitostmi. Autobus zastavil a jeho motor přehlušil hluk ulice drsným zvukem. Olivia se snažila váčknout dovnitř a cítila lhostejné pohledy cestujících. Osazenstvo autobusu bylo různorodé, úředníci v přísných oblecích, studenti s učebnicemi, ženy s dětmi. Dnes byl na trase průvodčí, takže se cestující snažili chovat co nejklidněji. Po zaplacení jízdného si našla místo u okna. Ponořila se do rozjímání a pozorovala domy a ulice, které se míhaly kolem. Na jedné ze zastávek nastoupil do autobusu u zadního vchodu starší muž. Byl oblečený v potrhaných, špinavých šatech,
což okamžitě upoutalo pozornost poloviny cestujících. Vousy měl zapletené a šedivé a jeho hluboko posazené oči vyzařovaly beznaděj. V rukou držel tašku, stejně špinavou jako on sám. Pane, máte peníze na jízdné? Ozval se ostrý hlas průvodčího, starý muž jakoby se probral z omámení a nepohodlně se posunul na místě. Toužebně se na průvodčího podíval a v koutcích očí se mu objevily slzy. Hele, dětku, já se tě ptám, máte peníze? Promiňte, nemám nic, zašeptal stařec a ještě víc se sesunul. O všechno jsem přišel. Tak to budete muset vystoupit. Průvodčí s ním térhal směrem k východu. Kam mám jít? Zamumlal stařec, autobusem se rozlehl nespokojený šum. Názory se rozcházely. Někteří stáli na straně cestujícího, který se vyhýbal placení jízdného, jiní podporovali průvodčího, jen Olivie nesnesla pohled na skutečné zoufalství ve starcových očích a hluboce ji to proniklo. Počkejte, vstala a oslovila průvodčího. Já za něj zaplatím. Co je potřeba? Jste si jistá? Zeptal se průvodčí překvapeně. S někým, jako je on, si možná koledujete o potíže. Ano, jsem si jistá. Zaplatím, zopakovala Olivia a vytáhla z kabelky peníze. Průvodčí si neochotně vzal peníze a něco si mumlal pod nosem. Děkuji vám, dobrá duše, zašeptal stařec. Není zač, usmála se Olivia. Všichni se nakonec dostaneme do situace, kdy potřebujeme pomoc. Zanedlouho stařec vystoupil na jedné z dalších zastávek. Olivia ho sledovala, jak mizí v davu, a pocítila malou úlevu, že mohla cizinci pomoci. O zastávku později vystoupila z autobusu i ona a cítila na sobě zvědavé pohledy ostatních. Byla to přece jen elitní čtvrť plná novostaveb a domků. Olivia věděla, že se nyní nachází v úplně jiném světě, ve kterém je umělkyní na volné noze, jen další nájemnou pracovnicí vykonávající zakázku. Chandlerův dům byl impozantní svou velkolepostí, ano, rozhodně tu bylo na co se dívat, zvláště pro Olivii, která uměla ocenit malířství i architekturu. Fasáda několikapatrové budovy, obložená zářivě bílým mramorem, se třpytila ve slunečním světle, odrážela teplo a vytvářela hru světla a stínu. Zakřivené linie oken, orámované složitě vytesaným kamenem, jí dodávaly pocit plynulosti a ladnosti a evokovaly lehkost klasických ideálů. Na dvorku se zdál být velký bazén, odpočívadlo s lehátky a dokonce i grilovací koutek, což Olivii obzvlášť ohromilo. Dveře jí otevřela mladá žena s dokonalým účesem a sotva znatelným úsměvem. Vy jste Olivia? Ano, to jsem já, odpověděl host a cítil se trochu trapně. Pojďte dál, pokynula žena zvoucím gestem. Pan Chandler má právě teď práci, ale Edwin už čeká. Olivia vstoupila do prostorné haly. Vyzdobené obrazy a pozlacenými rámy. Tyrkysové šaty zdůrazňovaly její postavu. A na přítomnou společnost nepůsobily o nic méně nápadně než v soudní síni. Vzduch byl naplněn vůní drahého parfému a něčeho sladkého, co připomínalo vanilku. Ve velkém obývacím pokoji spatřila světlovlasého chlapce, asi 7letého, jak si hraje s vláčkem na hraní. V rohu na luxusní kožené pohovce seděl starší muž v drahém tweedovém obleku. Olivia si ho prohlédla pozorněji a stuhla úžasem. Nebyl to ten samý starý muž z autobusu. Ale jak se sem dostal dřív než ona, a navíc oblečený jako pravý švihák, tady, Edwine, seznam se s Olivií. Bude malovat tvůj portrét, řekla žena a oslovila dítě. Pak se obrátila k hostu. Mimochodem, já jsem Stella, Michaelova manželka. Olivia, zmatená a poněkud šokovaná, v odpověď jen přikývla. Dědečku, pojď sem, zavolal Michael, který vstoupil do místnosti.
Jaké myslíš, že by bylo nejlepší pozadí pro portrét? Ahoj. Promiňte, nevšiml jsem si vás, řekl a s lehkým úsměvem se obrátil k mladému umělci. Doufám, že ten úkol zvládnete. Dobré odpoledne. Samozřejmě, nebojte se, odpověděla Olivia a snažila se ignorovat zvláštní pocit, který měla při pohledu na dědečka. Je hezké, že jste přišla. Stařec přistoupil a jeho pohled byl podivně pronikavý a ostrý. Už dlouho jsem se chtěl setkat s talentovaným umělcem, který by dokázal zachytit vnitřní svět mého vnuka na plátno. Tohle je Edwinův dědeček, pan Crossman, ucheštl se Michael, můj tchán z prvního manželství. Nevšímejte si ho, ano, je trochu výstřední, ale svého vnuka má moc rád, ano, všimla jsem si, podařilo se Olivii říct a cítila, jak jí srdce bije rychleji. Kelvin se podivně zasmál a pak se otočil k hostu. Neboj se mě, já nekoušu a jestli mohu, omlouvám se za některé podivnosti, třeba za to, co se nedávno stalo v autobuse. Olivia, která na sobě cítila Stellin intenzivní pohled, se snažila nedat najevo, že ji ty poznámky překvapily. Michaelova žena vypadala nespokojeně s tím. Jak vypadá samouk? V její tváři se zračilo opovržení a na Oliviny nové šaty hleděla s nevysvětlitelnou nenávistí, jako by jí Olivie nějak ublížila. Michaele, už jste se dohodli na platebních podmínkách. Zeptala se Stella a nevšímala si Calvinovy přítomnosti. Ano, samozřejmě, odpověděl podnikatel a pohladil Edwina po vlasech, všechny podmínky jsou uvedeny ve smlouvě. Doufám, že chápe, že čas jsou peníze, pokračovala Stella a vrhla na Olivii opovržlivý pohled. V případě zpoždění to nebudeme tolerovat. Rozumím a pokusím se práci dokončit včas, odpověděla Olivia. Perfektní, uzavřel Michael, začněte. Edwina už hraní unavuje. Olivia popadla složku z náčrtky, přistoupila ke stolu a rozložila potřebné materiály. Cítila se nesvá, jako by vstoupila do cizího světa, kde ještě nebylo rozhodnuto o jejím místě. Možná bychom měli probrat detaily portrétu, navrhla a oslovila Michaela. Co přesně chceš vědět? Zeptal se a přistoupil k ní ze zadu. Například v jakém stylu bys chtěla portrét mít? Zeptala se Olivia váhavě a sklopila oči, protože se jí nelíbila blízkost jejího zaměstnavatele. Věřím vašemu vkusu, odpověděl Michael a naklonil se blíž. Důležité je, aby se Edwinovi líbil. Samozřejmě, zašeptala Olivia. Rozumím. Stelo, proč Olivii neukážeš místnost, kde bude pracovat, navrhl Michael a jeho žena, věnujíc hostu nepřátelský pohled, ji odvedla do nedalekého pokoje. Tady máš všechno, co potřebuješ, řekla a hodila na stůl plátno a štětce. Jen měj na paměti, že v tomto domě netolerujeme líné pracovníky. S tím Stella odešla a nechala Olivii o samotě s jejími myšlenkami. Když se Olivia rozhlédla po prostorné místnosti, uvědomila si, že je ve velmi zvláštní situaci. Na druhou stranu, pokud portrét dopadne dobře, čeká ji příjemná finanční odměna, která jí pomůže v novém životě zakotvit. Olivia, stále ponořená do myšlenek, postavila stojan, plátno, barvy a štětce. V tu chvíli do místnosti vtrhl Edwin. S okouzlujícím úsměvem na pihovaté tváři vypadal jako malý andílek. Což Olivii bezděčně přimělo k úsměvu. Tak začneme, řekla. Chlapec se na ni podíval s neskrývanou zvědavostí. Namaluješ mi mého oblíbeného medvídka. Samozřejmě, jestli chceš, odpověděla Olivia a obdivovala jeho dětskou spontánnost. Dědečka si nevšímej. Je takový i po maminčině smrti. Ale já si ji skoro nepamatuju. A Stella vlastně není moje máma, je to macecha. Děda Kelvin se pak stal trochu divným, často někam chodí, mumlá si ze spaní, řekl Edwin, pohodlně se usadil na židli a mazlil se svou oblíbenou hračkou.
Olivia přikývla, pak upravila stojan a připravila se k práci. Stačil jeden pohyb jejího štítce a na plátně se objevil první lehký, jemný tah, jako dotek motýlího křídla. Oliviiny myšlenky však odpluly daleko od světlého pokoje, od chlapce s andělským úsměvem i od chladného pohledu jeho nevlastní matky. Zdálo se, že se ponořila do hlubokého moře svých vzpomínek a do mlhavé dálky minulosti. V mysli se jí objevily školní chodby plné pronikavého hluku a kroků studentů o přestávkách. Olivia najednou viděla samu sebe, malou holčičku s rozcuchanými vlasy a očima plnýma neskrotné radosti. Olivie, drahá, ty máš takový talent, ozval se jí v mysli hlas její učitelky výtvarné výchovy. Musíš jít na uměleckou školu. Bude z tebe skvělá umělkyně. Olivia se usmála, ale v jejím úsměvu byla stopa smutku, protože ne všechno v její minulosti bylo dobré. Vzpomněla si, jak si ji spolužáci dobírali. Podívejme se, kdo přichází. Olivia se rozuřila z plachty. Nebo si je možná našla v koši. Bohužel její matka, věčně unavená a vyčerpaná, si nemohla dovolit kupovat hezké věci. Její otec zemřel, když byla Olivia ve 2. třídě, zasažen elektrickým proudem při práci na výměně sloupů elektrického vedení. Jasně si pamatovala ten den, kdy se její matka rozplakala a padla na kolena, bezesné noci plné zoufalství, slz, bezmoci, to vše zanechalo v dívčině mysli nesmazatelnou stopu na mnoho let. Její matka, utápějící se v depresích, jí nedokázala pomoci. A ani doba nebyla lehká, práce bylo málo a její matka, která pracovala jako školnice ve škole, měla po své pravidelné směně ještě vedlejší práci umývání kanceláří. Co mohla dělat s tak malým platem? Stačil jen na jídlo, a to ještě to levné. Po skončení školy šla Olivia pracovat do jídelny. Mila nádobí, aby matce jakkoliv pomohla. Na další vzdělání v té době nebylo ani pomyšlení, pořád všechno odkládala a říkala si, dostanu se k tomu později, moje kreslení nikam nevede. Když o tom nyní Olivia přemýšlí, uvědomuje si, jak velkou chybu udělala, když nenavštěvovala uměleckou školu. Čím byla teď? Kdo byla myčka nádobí, která umí kreslit? Sen, ne kariéra. Shodou okolností se při práci v jídelně seznámila se svým budoucím manželem. William přišel s kamarády na jídlo a Olivia zaskakovala za nemocnou servírku. V jídelně to bylo běžné, nebyla to restaurace. Stávaly se tam různé věci. Jakmile Olivia vstoupila do místnosti s tácem v ruce, William si ji okamžitě všiml a udělal všechno proto, aby jim právě ona přinesla objednávku. Když však servírka podávala čaj usmívajícím se klukům, vylila ho jednomu z nich na kalhoty, což vyvolalo výbuch smíchu jeho přátel. Ironií osudu to byl nakonec William, kdo se stal obětí. A okamžitě požadoval náhradu morální újmy v podobě večerního výletu do kina nebo kavárny. Olivia odmítla kavárnu, ale s radostí souhlasila, že s ním půjde na premiéru romantického filmu a právě tam, na místech určených k líbání, začal jejich vztah, který se změnil v něco mnohem víc než jen rande. Jejich románek se náhle rozhořel a stal se pro oba naprostým překvapením. Procházky v parku, projížďky na kole a relaxace v přírodě, to vše je vzrušovalo a zbližovalo mladé lidi stále víc, přestože budoucí tchyně Jessica Brickmanová nebyla synovou volbou, mírně řečeno, nadšená. Nadcházející svatbě se nebránila, navíc své snaše dokonce věnovala rodinnou stříbrnou brož jako projev uznání. V té době William právě dokončil studium ekonomie a absolvoval stáž ve firmě zabývající se prodejem stavebních materiálů. Mnozí mu už tehdy předpovídali zářnou budoucnost, ale to všechno bylo teprve před ním. Olivia prozatím pracovala v jídelně a ve volném čase si pro vlastní potěšení malovala. William mezitím pracoval na upevnění své pověsti. Upřímně řečeno, Olivia sama nevěděla, co bylo v jejich vztahu zlomem,
možná to byla absence dětí, Williamova neochota podstupovat lékařská vyšetření a případná léčba. Jessica do hádek páru taktně nezasahovala, i když syna tajně podporovala, neodsuzovala ani jeho postranní aféry. Dobrá manželka je ta, kterou manžel nikdy neopustí kvůli jiné, to ví každý, říkala, a jestli často odchází, pak je tu problém, který je třeba buď vyřešit po dobrém, nebo se obrátit na soud kvůli rozvodu, který by ulevil oběma stranám. Zároveň Olivia nemohla říct, že by rozvod očekávala. Vůbec ne. Kdyby to bylo na ní, zachovala by rodinu bez ohledu na cokoliv. William se však rozhodl ve prospěch své bývalé milenky, modelky Isabely, která při každém jejich setkání nevynechala příležitost připomenout mu nutnost rozvodu. Jak se říká, voda kámen obrušuje, William tedy podlehl přemlouvání svůdné krásky. A jeho matka také příliš neodolala. Byla 3krát vdaná, 2krát velmi neúspěšně. Nejspíš to bylo dědičné, při vzpomínce na manželova slova u soudu se Olivia nemohla ubránit rozechvění. Proboha, opravdu ji s tím její manžel spojoval. Teto Olivie, jsi v pořádku? Edwinův jemný hlas přerušil proud jejich vzpomínek, polekala se a odsunula smutné myšlenky stranou. Na tvářích se jí už leskly slzy. To nic, zlatíčko, usmála se Olivia a snažila se, aby její hlas zněl klidně. Jen se ztratila v myšlenkách, Olivia začala malovat a do každého tahu štětcem vkládala kousek své duše. Už retušovala pozadí. Když se jí najednou v mysli objevil obraz jejího otce, vzpomněla si, jak ji táta učil kreslit, jak ji podporoval a říkal jí, že je velmi talentovaná. Když chceš kreslit, tak kresli, řekl jí jednou. Neboj se a nikoho neposlouchej, máš dar a musíš ho každý den rozvíjet. Tehdy byla otcova slova jako paprsek světla v temném tunelu. Olivia najednou cítila, že navzdory všem těžkostem, které na ní dopadly, se nevzdala, malovala dál, dokonce i v neprofesionálním prostředí. Kreslila na ubrousky, na staré tapety, na všechno, co našla. Tati, zašeptala Olivia, já si všechno pamatuju, říkal si něco, zeptal se Edwin a znepokojeně a zmateně se na ní podíval. Olivia se usmála. Ne, zlatíčko, jen jsem si povídala sama se sebou. Přikývl na znamení pochopení, jako dospělý, Olivia změnila barvu a inspirována chlapcovou přítomností pokračovala v malování. Cítila, jak jí srdce naplňuje teplo a laskavost. V hloubi duše jí těšilo, že je s touhle bystrou dušičkou, která neznala její minulost, nevěděl o jejím trápení a selháních a viděl ji jen jako umělkyni, která pro něj vytváří nádherný, kouzelný svět. Olivie, ozval se mužský hlas, omlouvám se, že ji vyrušuji. Pane Chandlere, rychle vstala. Do místnosti skutečně vstoupil majitel domu. Jak pokračuje práce? Zeptal se při pohledu na plátno. Všechno jde dobře, odpověděla Olivia, váš syn je velmi milý, vycházíme spolu dobře. Skvělé, usmál se Michael. Jsem rád, že jsem si tě vybral. Děkuji, je mi potěšením. To je v pořádku. Jsi velmi talentovaný, věděl jsem to od začátku, jeho slova byla jako bomba pro Oliviinu duši. V rozpacích sklopila oči a nevěděla, jak odpovědět. Michael však s odchodem nespěchal. Kelvin, Edwinův dědeček, víte, je to komplikovaná osoba, začal Michael, vyprávěl mi o něčem, co se stalo v autobuse. Proto jsem ti opravdu vděčný za tvou pomoc. Uhradím všechny výdaje, pokuty a tak dále. Olivii zrudly tváře rozpaky. Ale ne, to nic není, řekla, jde jen o maličkost. Nemohla jsem nechat staršího člověka v nesnázích. Ale řekni mi. Proč to dělá?
Proč se obléká jako žebrák, jak jsem pochopil, je to docela soběstačný člověk. Michael se usmál. No, není to něco, co by se dalo snadno vysvětlit. Začnu od začátku. Pravděpodobně nevíte, jaký byl předtím. Co tím myslíš, zeptala se Olivia, její zvědavost byla na vrcholu. Kelvin Crossman, začal Michael, byl slavný právník. Jeho jméno se ozývalo po celé zemi a všichni v soudní síni se při něm třásli, specializoval se na nejtěžší případy, obhajoval lidi, které ostatní právníci už vzdali a odepsali je. Kelvin Crossman nebyl jen právník, byl to obhájce, bojovník za spravedlnost. Vážně? Olivia vykřikla, Michael přikývl. Rozhodně. Byl respektovaný, obdivovaný a obávaný. Silný, charismatický Kelvin Crossman bojoval za spravedlnost za každou cenu, o Tchánových úspěších v soudní síni vědělo celé město a jeho jméno se stalo synonymem zákonnosti a bezchybné pověsti. A co se stalo potom, zeptala se Olivia a pocítila náhlý soucit se starším právníkem, představila si ho jako osamělého tuláka, kterého před hodinou a půl potkala v autobuse. Věk si bohužel vybírá svou daň, povzdechl si Michael smutně, v posledních letech začal mít dědeček problémy s pamětí. Stal se zapomnětlivým, podivínským a občas se chová naprosto iracionálně, lékaři mu diagnostikovali demenci v raném stadiu, ale jeho mysl stále touží po spravedlnosti a často si vymýšlí různé osobnosti. Aby mohl hledat spravedlnost na ulici. Pro obyčejné lidi, ne v soudní síni, dnes se převlékl za tuláka, chtěl prostě, aby lidé reagovali na jeho poselství a respektovali jeho věk. Naštěstí jste tam byli vy a vše skončilo v klidu. Mohlo to dopadnout hůř. Taková je situace, moje druhá žena Stella ho bohužel nemůže vystát. Jejich osobnosti se prostě neshodují. Jsou jako kočka a pes. To je škoda, zašeptala Olivia, ale je to zvláštní, ano, je to těžké, řekl Michael a zesmutněl. Se Stellou se snažíme dědečka podporovat, ale on se často ztrácí ve vzpomínkách. Kelvin pořád všem vypráví historky staré desítky let o věcech, které se staly v soudních síních a vypráví je s takovou živostí a živými detaily, že je někdy těžké rozeznat, co je skutečnost a co jeho představy. Olivia pozorně poslouchala a představovala si úplně jiného Calvina, než jakého potkala v autobuse. Bylo těžké uvěřit, že starý muž, s nímž se setkala, byl kdysi tak živý a slavný. V tu chvíli vstoupila do místnosti Stella. Její pohled zůstával chladný a rty měla sevřené do tenké čárky. Věnovala Olivii pohrdavý pohled a obrátila se k manželovi. Michaeli, myslela jsem, že už si s tím umělcem skončil, musíme jít do obchodu s nábytkem. Včera jsem ti říkala, že chci koupit něco do obýváku, pohovku a pár židlí. Stelo, buď prosím zdvořilá. Michael se zeptal. Olivia pomohla Calvinovi. Měli bychom být vděční alespoň za to. Nevidím žádný důvod, proč být vděčný. Stella se zarazila. Podle mého názoru jen hledala cestu do našeho domu. Stelo, nech toho. Michael řekl ostře. Olivia nic nehledá. Je to profesionálka a my jsme ji požádali, aby udělala Edwinův portrét. Manželka ho ignorovala a obrátila se k Olivii. Doufám, že tu nezůstaneš dlouho, řekla chladně, nemám ráda, když jsou v našem domě cizí lidé, zvlášť dívky v takových šatech. Už mám dost toho pološíleného starce, který měl být dávno v blázinci. Jestli chce žít jako tulák, ať jde na skládku a tam si dělá ty svoje malé procesy, ten nedokončený právník. S tím si Stella odfrkla, vrhla na Olivii poslední pohrdavý pohled a opustila místnost. Michael rozpačitě pokrčil rameny, omluvně se podíval na hosta a následoval svou ženu.
Oliviina nálada byla zcela a nenávratně zkažená. Alespoň pro dnešek. Proč se tak rozčílila kvůli mým šatům, jako by ostatní ženy nosily jen hadry, pomyslela si smutně Olivia, náhle jí hlavou pronikla znepokojivá myšlenka. Možná na mě jen žárlí kvůli svému manželovi. Myslí si, že pokukuji po jejich bohatství. Oliviiny tváře jasně zrudly. Ne. Tahle myšlenka rozhodně nebyla pro ní, nechtěla rozbít manželství někoho jiného. Nikdy nelze stavět štěstí na cizím neštěstí. A není to správné. Ať si lidé říkají, co chtějí, Olivia měla dobrou výchovu, rodiče jí vštěpovali dobré hodnoty a morální normy pro ní nebyly prázdná slova, na rozdíl od Isabely, která svedla svého manžela a teď se cítila jako paní domu. Vysmívala se jí stejně jako William, který v ní neviděl nic víc než pracovního koně. No, uvidíme, kým se staneš, až budeš s Williamem žít asi rok, pomyslela si Olivia s trochou smutku a odložila kartáč. Jak mohla tvořit, když měla v hlavě tolik zmatku, koneckonců i tohle je práce a je třeba ji brát vážně, to je pro dnešek všechno. Zeptal se Edwin, trochu zklamaný. Ano, miláčku, odpověděla Olivia. Většina portrétu je hotová, ale čeká nás ještě spousta práce. Tak doufám, že ti to nevadí. Dokončíme ho zítra, pokud ti to nevadí, dodala a rozpačitě sklopila oči. Jistě, že mu to nevadilo. Zvlášť když na něj portrét, i když v nedokončeném stavu, už teď udělal velký dojem. Dobrá, zítra na tebe budu čekat. Pak se půjdu dívat na pohádky. Jen do toho, uvidíme se zítra. A pan Crossman mě vyprovodí, kdyby něco, usmála se Olivia, když odcházela z luxusního sídla, cítila, že ji někdo pozoruje. Otočila se a uviděla Calvina, jak stojí u okna. Jeho obvyklý odtažitý a trochu vytřeštěný pohled byl nyní nezvykle soustředěný. Olivie, počkej, zašeptal a vyšel z domu. Mladá umělkyně se zastavila, nevěděla, co má od podivného starce čekat tentokrát. Můžu s tebou mluvit? Zeptal se udýchaně. Samozřejmě. Musím ti něco říct, jen si nemyslete, že jsem blázen. Nejsem senilní, vůbec ne. Kelvin zaváhal a podíval se na dveře domu, jako by se bál, že by to mohl někdo zaslechnout. Jde o to, Stelo, že něco skrývá. Olivia se zamračila. Co tím myslíš? Cítím to, zamumlal starší muž a pevně sevřel hůl. Není tím, kým se zdá být, no, je jen trochu chladná, možná trochu hádavá, ale to je všechno, snažila se Olivia najít správná slova. Ne. Ne. Tak to není. Kelvin se náhle zastavil a chytil Olivii za ruku. Stella má očividně něco za lubem. Viděla jsem ji, v tu chvíli se stařec zarazil a v očích se mu zableskla panika. Viděl jsem ji, jak něco schovává ve skříni. Olivia stiskla rty a snažila se nedat najevo, jaký chování postaršího právníka zneklidňuje. Zjevně mu nebylo dobře, i když jeho oči prozrazovaly upřímné obavy. Možná bych měla zavolat panu Chandlerovi. Ať zavolá sanitku nebo doktora. Demence je nepředvídatelná. Je třeba profesionálního přístupu, a co skrývala. Ptala se Olivia dál, nevím to jistě, zašeptal Kelvin a odvrátil pohled, ale cítím, že je to něco zlého. Stella se stala divnou. Když Michael není doma, telefonuje s nějakými lidmi. A taky jsem to viděl, bývalý právník stišil hlas do šepotu, divné věci v její kanceláři. Vypadaly jako malé mikrofony nebo odposlouchávací zařízení. Víte, když jsem pracoval jako právník, viděl jsem takové věci, někdy se nahrávky z nich používaly jako důkaz u soudu. Olivia zavrtěla hlavou. Odposlouchávací zařízení. Ale proč, to nevím.
Kelvin smutně odpověděl a zavrtěl hlavou. Ale myslím, že Stella shromažďuje na Michaela kompromitující materiály, Olivia se cítila nesvá. Mohl bys mít pravdu. A Stella opravdu něco skrývá. Jsi si jistý? Mladá žena se zeptala a dala najevo, že je připravena ho vyslechnout až do konce. Ano, přikývl Kelvin a uchopil ji za ruku. Chci, abys mi pomohl, mě. Olivia se překvapeně zeptala. Ano, přikývl Kelvin znovu. Ty jsi tak chytrý a všímavý. Pomůžeš mi zjistit, co má Stella za lubem, ale co přesně chceš, abych udělal? Zeptala se Olivia a cítila v sobě rostoucí pochybnosti. Na jednu stranu chtěla chudákovi starému muži pomoci, na druhou stranu nemohla uvěřit jeho tvrzením, která zněla tak absurdně, že ji chtěla prostě odmítnout a co nejrychleji odejít domů. Chci, abys nainstalovala kameru, zašeptal stařík, samozřejmě skrytou, abys měla Stellu na očích. Olivie byla v šoku. Chcete po mně, abych ji špehovala? Tohle není špehování, řekl právník a oči mu podivně blýskaly, je to nezbytné opatření. Mám pocit, že Stella chystá něco proti mně nebo proti Michaelovi a Edwinovi. Ale to přece není úplně legální, ne? Co je důležitější, zeptal se s pevným hlasem, zákon, nebo bezpečí mého vnuka a zetě? Prosím, pomozte mi, je to velmi důležité, Olivia zaváhala. Na jednu stranu chápala, že Kelvin je na tom nejspíš psychicky špatně a jeho podezření může být výplodem jeho choré fantazie. Na druhou stranu jí intuice napovídala, že v tomto domě něco nehraje. Dobrá, povzdechla si smutně. Pomůžu mu, děkuji ti, má drahá, zamumlal Kelvin. Co bych si bez tebe počala? Tady, vezmi si tohle. Jsou to peníze na kameru. Trochu jsem si šetřil na důchod, Olivia souhlasně přikývla, pak zašla do nejbližšího obchodu s elektronikou a koupila si malou videokameru vybavenou pohybovým čidlem. Musela se prodírat návodem k použití, který byl strašně přeložený, cestou zpátky do Michaelova domu se Olivia cítila nesvá. Nikdy předtím nic podobného nedělala a představa, že špehuje hospodyni, v ní vyvolávala nepříjemné pocity. Kelvin se s ní setkal v obývacím pokoji a byl tak šťastný, že se dokonce rozplakal. Nakonec sebrala odvahu a Olivie zamířila ke Stellině kanceláři. Srdce jí divoce bušilo, rychle si prohlédla místnost a aniž by ztrácela čas, začala hledat vhodné místo, kam by kameru postavila. Kancelář byla velká, s obrovským psacím stolem, policemi na knihy a velkým oknem s výhledem do zahrady, kam bych ji měla dát, zašeptala a rozhlédla se kolem. Náhle se její pohled zastavil na ozdobné římse nad oknem, na níž byla police na květiny. Tam, za muškáty a modrým květináčem, bylo ideální místo, dokonalé, usmála se Olivia a očekávala okamžik, kdy odhalí pravdu. Opatrně nastavila kameru za květinu, zhluboka se nadechla, aby uklidnila nervy, a Olivia se snažila připojit kanál kamery k displeji telefonu. Pak se však setkala s novým problémem. Obrazovka byla úplně černá. Co je to? Olivia zkusila přepnout režim. Ale bezvýsledně, co se to tu děje, náhle se za jejími zády ozval Stellin hlas. Olivia vyskočila a překvapením málem upustila telefon. Já jen, Zarazila se, můj telefon. Hledáš něco? Zeptala se Stella a přistoupila blíž. Nebo má problémy s technikou, oči měla chladné a stisknuté do tenké, pevné linky, ne, nic takového, zamumlala Olivia, jen mi došla baterka. Myslela jsem, že jsem tě požádala o nabíječku, Stella se na ní neomylně nespokojeně podívala. Myslela jsem, že už bys měla být pryč. Bloudila si po domě jako duch a tenhle stařík něco rozvířil, dobře, už jdu,
zamumlala Olivia a hlas se jí zachvěl, když se vydala ke dveřím. Stella ji následovala s podezřívavým pohledem, ale dál nic neříkala. Teprve když Olivia vyšla ven, uvědomila si, jaké měla štěstí, hospodyně si kamery nevšimla, ačkoliv měla v útrobách stále nepříjemný pocit. Co když Stella přece jen nebyla vinná? Co když to byly jen bludy staré právničky, u níž propukla paranoja? Na to Olivia neznala odpověď. A upřímně řečeno, byla příliš vyčerpaná, než aby o tom přemýšlela. Dnes toho bylo příliš mnoho, soudní jednání, posměšky ze strany Williama a jeho nové milenky, Stellino nepřátelství a podivné chování Calvina Crossmana. Nebylo toho na jeden den příliš, Olivia se rozhodla nečekat na autobus, vyškrábala dost peněz na taxík a blaženě se opřela na zadním sedadle. Řidič byl chápavý a zbytečně se nevyptával, místo toho odvezl Olivii do jejího pronajatého bytu a jemně jí poklepal na rameno, když viděl, že usnula. Probuď se, jsme tady. Těžký den? To není to správné slovo. Moc ti děkuju, přeji ti hodně štěstí a dobré klienty, řekla rozespalá Olivia. S námahou vystoupala po schodech do 4. patra, otevřela dveře a klesla na lavičku na chodbě. To byl ale den. Ani jsem se nedokázala pořádně rozvést, její večeře se skládala z omelety a salátu z čerstvé zeleniny. Vždycky jedla málo. Byl to zvyk z dětství. Kdy vyrůstala a kdy její matka nevždy dokázala pořádně uvařit. Po večeři se Olivia podívala na svůj starý chytrý telefon, přetrvával v ní pocit neklidu. K jejímu překvapení teď fotoaparát přenášel vynikající obraz. Ale tehdy to z nějakého důvodu nefungovalo, na displeji se rozblikalo rozhraní programu a Olivia s bušícím srdcem uviděla obraz ze Stelliny kanceláře. Skrytá kamera v rohu vysílala záznam v reálném čase. Co se to asi děje, zašeptala Olivia a přitiskla telefon téměř k sobě, místnost jakoby dýchala luxusem, měkká křesla, sametové závěsy, obrazy slavných umělců, všechny známky dokonalého vkusu a bohatství. Stella seděla u masivního dubového stolu. Před sebou měla notebook, Olivia nedokázala rozeznat obličej na obrazovce. Michael nemá ponětí, řekla Stella a z jejího hlasu kapalo opovržení, všechno jde podle plánu. Olivia visela na každém slově a srdce jí bušilo v hrudi jako ptákovi, který se snaží uniknout z klece. Dohoda s Momeligehtem, podepsal papíry, aniž by se podíval, myslel si, že je to jen obyčejná smlouva. Stella se zachychotala a v očích se jí zablesklo něco nebezpečného a dravého. A je to Zlatý důl. Olivia nevěřila vlastním uším. O čem to mluví? O čem to mluví, a pak ten stařík, pokračovala Stella a tvář se jí náhle zachmuřila obavami. Budeme se o něj muset postarat. Mám pro něj své osobní důvody. Jaké hrozné myšlenky se Stelle honí hlavou? Co má v plánu? Zajímalo Olivii, bude to v pořádku. Mužský hlas vycházející z reproduktorů odpověděl klidně, autoritativním tónem, děláš všechno správně. Pokračujte ve zvukovém záznamu a shromažďování dokumentů, a až bude Michael zničený, budeme si moci odpočinout u moře. Nebo, jestli chceš, můžeme se odstěhovat úplně. Kdo je to? Její milenec, pronikla Olivii do mysli znepokojivá myšlenka. Přesně tak. Ach, jak sladce vrkají, teď všechno zapadlo na své místo. Chladné pohledy, pohrdavé úsměvy, to nebyla jen nechuť, to byla chladná vypočítavost. Olivia se vřela pěsti, zžíral jí vztek, protože věděla, že měla tuhle intriku okamžitě zastavit, zabránit jakýmkoliv záludným plánům, které ta žena spřádala, veškeré papírování, to vyřídím já, řekla Stella. Michael mi věří a já ho nesklamu.
Olivia si zakryla ústa rukou, jako by chtěla zabránit tomu, aby vydala trapný zvuk, seděla před notebookem a zadržovala dech jako zvíře v pasti. Srdce jí bušilo jako o závod a uvnitř ní zuřila bouře. Stelina slova udeřila jako blesk, nechápala přesně, co se děje, ale cítila, že se věci nebezpečně komplikují. Měla o Edwina strach. Co by se s chlapcem stalo, kdyby Stella svůj plán dotáhla do konce, a co pan Crossman? Měl pravdu. Olivia se opřela v křesle a ztěžka oddechovala. Musím Michaelovi všechno říct, zašeptala, ale okamžitě se jí zmocnily pochybnosti. Co když to Stella obrátí proti mně? Co když mě obviní z pomluv a nezákonného sledování? Olivia byla zmatená, byla jen umělkyně, najatá na zakázku v Chandlerově domě. Neměla žádnou moc ani vliv. Na druhou stranu zůstat stranou bylo nemožné. V tu chvíli se Olivia podívala na rodinnou fotografii, usmívajícího se otce, matku ve světlých šatech a ji, malou holčičku držící v rukou tužky. Jak rychle se všechno, co se zdálo věčné, rozpadá. Ne, tohle jí nedovolím, zvlášť ne s panem Crossmanem. On mi věří. Jak bych ho mohla zradit a mlčet o tom, co jsem viděla? Noc ubíhala a Olivii zžíraly úzkostné pochybnosti. Druhý den ráno, vyzbrojená flashdiskem s nahrávkou, vstoupila do obývacího pokoje Chandlerových, kde si Edwin hrál se stavebnicemi. Ahoj, zašeptala Olivia a snažila se nenarušit jeho náladu. Chlapec, aniž by vzhlédl od své hry, v odpověď jen přikývl. V tu chvíli vstoupil do místnosti Michael, oblečený v elegantním obleku. Vypadal trochu unaveně, ale přesto z něj vyzařovalo obvyklé sebevědomí. Dobré ráno, Olivie, kdy plánuješ dokončit portrét? Zeptal se a pohlédl na plátno zachycující synův úsměv. Myslím, že dnes, pane Chandlere. Už je skoro hotový, jen pár posledních úprav, odpověděla Olivia, ale je tu něco. Co vám musím říct hned teď? S těmito slovy přistoupila k podnikateli a podala mu flashdisk. Myslím, že bude lepší, když se na to podíváte hned. Je tam nahrávka, která by vás mohla zajímat. Michael se zamračil a zmateně flashdisk překlopil. Co je na něm? Podívejte se na to a pochopíte, řekla Olivia. Pan Crossman o tom ví. V tu chvíli vstoupila do místnosti Stella. V jejich očích se zřetelně zračila úzkost. Co se děje? Právě jsem se rozhodla ukázat panu Chandlerovi tu nahrávku, odpověděla Olivia a snažila se skrýt nervozitu. Michael odešel do své kanceláře a zapnul počítač. Ne, to nemůže být pravda, zašeptal a zíral na obrazovku. Olivia a Stella zůstali v obývacím pokoji. Ve vzduchu viselo husté napětí, o 5 minut později vyšel Michael z kanceláře. Ve tváři měl šok a nedůvěru. Stelo, co to znamená? Jeho žena si uvědomila, že je po všem, a udělala zoufalý krok, popadla ze zásuvky kuchyňský nůž a s divokým výkřikem se vrhla na Calvina, který dosud tiše seděl v křesle a byl stále ohromen tím, co viděl. Stůj, Stelo. Křičel Michael, ale ona byla rychlejší. Darebák, křičela. Zničil si mi život. Nůž se mu zabořil do ramene. Stařec padl na podlahu a vykřikl bolestí. Kelvin, křikl Michael a vrhl se k němu. Olivia zapomněla na svůj strach, také se vrhla ke Calvinovi a strhla ze stolu ubrus a začala mu ránu obvazovat. Naštěstí ho nůž jen škrábl, nezasáhl žádnou větší cévu. Uklidni se, zašeptala Olivia. Bude to v pořádku. Chtěla se mě zbavit, rozčiloval se Kelvin. Zavolej policii, Stella se náhle zastavila, jako by se probrala z šílenství. Ve tváři jí zamrzl výraz hrůzy. Konečně jsem to pochopila. Chtěla se mi pomstít, zašeptal Kelvin.
Za něco, co jsem před mnoha lety neunesl. Čí případ, zeptal se Michael a svázal Stele ruce. Případ jejího otce. Byl to recidivista, lupič. Odmítl jsem ho obhajovat, a to pouhou hodinu před soudem. A ona na tuhle chvíli čekala celý život. Zeptal se Michael. Zřejmě ano, tohle jsem nečekal. Její příjmení je tak obyčejné. Danielovo. To mě vyvedlo z míry. Pane Crossmane, řekl Michael, vy za to nemůžete. To ona je blázen. Omlouvám se, že jsem si myslel, že jste výstřední, a nevěřil jsem vám. Olivia mezitím našla lahvičku s peroxidem vodíku a pečlivě ošetřila ránu. Zanedlouho přijela policie. Stella byla zatčena. Když ztratila veškerý svůj dřívější vzdor, prakticky se nebránila, Michael přistoupil k Olivii a pevně ji objal. Děkuji ti, řekl. Všechny si nás zachránila. Usmála se, bylo samozřejmě příjemné slyšet slova vděčnosti, ale zároveň jí bylo líto Stelly, která se stala obětí vlastních ambicí a touhy po pomstě. V následujících dnech Olivia dokončila portrét. Edwin se z plátna usmíval a každý, kdo šel kolem, si nemohl pomoci, aby se na něj neusmál. Kelvin se svým zetěm plně smířil a už ho nepovažoval za duševně nemocného. Rána, kterou mu Stella zasadila, se rychle zahojila a laskavý stařec na ní brzy zapomněl a hrál si s vnukem. Olivia se však do pronajatého bytu už nevrátila. Zbalila si věci a přestěhovala se do Michaelova domu, ten jí nabídl práci chůvy pro Edwina pod podmínkou, že bude chlapce učit kreslit. O několik dní později se konalo další soudní jednání. Tentokrát však vedle Olivie seděl Kelvin Crossman a opíral se o hůl. Nepřestávala žasnout nad jeho proměnou. Z výstředního starce, kterého zachránila v autobuse, se stal neúnavný bojovník za spravedlnost. Neboj se, drahá, zašeptal Kelvin, když si všiml její úzkosti. Všechno bude v pořádku. Postaral jsem se, aby tvůj manžel dostal, co si zasloužil, ale jak si to udělal? Myslela jsem, že je všechno ztraceno. Starý pes ještě umí štěkat, usmál se. Kdysi jsem obhajoval milionáře z vězení, teď bráním křehkou umělkyni před těmi jejími. Zazvonil zvonek a do místnosti vstoupil soudce. Napětí ve vzduchu bylo hmatatelné. William, který seděl naproti ním, vypadal zmateně a poraženě, jeho předchozí sebedůvěra se zcela vypařila. Soud přezkoumal všechny materiály, které soudce začal. A uznává manželství Olivie a Williama Campbellových za rozvedené. Navíc na základě nových informací poskytnutých žalobcem shledáváme Williama Campbella vinným z podvodu a Olivia měla pocit, že jeho slova neslyší. Bylo jí jedno, jak soud rozhodne, záleželo jí na tom, že je volná a že už není vázána na osobu, která jí způsobila tolik citové bolesti. Jeho práva spravovat společný majetek byla zrušena, kromě toho se žalovanému ukládá pokuta ve výši hodnoty majetku, uzavřel soudce. Ne, to nemůže být pravda. Vždyť jsem přece všechno zaúčtoval, ne. Jak mohl ten blázen na všechno přijít? Vykřikl spocený William, když viděl, jak jeho milenka zklamaně odchází od svého místa. Místnost naplnilo krátké ticho, po němž následoval potlesk. Olivia se šokovaně rozhlédla. Takovou reakci nečekala. Kelvin Crossman se usmál. Vidíš, drahá, spravedlnost zvítězila. Stačí jen chtít a stane se to, nestratil jsem všechny ty roky na právnické fakultě zbytečně. Mimochodem, rozhodl jsem se vydat své paměti. Na základě skutečných případů, které jsem řešila a kterých jsem byla svědkem. Dokonce jsem našel i vydavatele. Věřili byste tomu? Děkuji, zašeptala Olivia a oči jí zalily slzy radosti. Samozřejmě, že ti pomůžu.
Vyprávíš tak zajímavé příběhy, že je nemožné přestat poslouchat. Pak, jako by se probudila ze snu, vstala a zamířila ke dveřím, Olivia šla a cítila neuvěřitelnou lehkost. V nových šatech byla stejně krásná jako při prvním slyšení. Když konečně vyšla ze soudní budovy, čekal na ní Michael, v ruce držel kytici rudých růží a oči mu zářily něhou a láskou. Olivie, jsem tak rád, že už je po všem. Děkuji ti, Michaeli, odpověděla a vdechovala vůni květin. Pořád nemůžu uvěřit, že se mi to děje, Olivie. Vzal jí něžně za ruku a jsi to nejlepší, co mě za poslední roky potkalo. Vezmeš si mě? V tu chvíli, jako by se svět kolem nich rozplynul, zůstali jen oni dva a v jejich srdcích hrála okouzlující hudba valčíku. Ano. Vezmu si ho. Michael se k ní naklonil a něžně ji políbil. V tu chvíli měla Olivia pocit, že všechno její utrpení, všechna bolest a neštěstí jsou konečně za ní. Našla to, na co čekala celý život, klid, lásku a štěstí. Michael ji vzal za ruku a společně šli k autu. Večerní město žilo světly neonových reklam. Vítr šustil listím stromů a zdálo se, že jim celý svět gratuluje k nejdůležitějšímu rozhodnutí jejich života. Dědictví je celé moje. Táta by byl určitě šťastnější, kdyby ho zdědil jeho syn. Místo nějaké ženy, která s ním není pokrevně spřízněná. Už nejsi moje sestra. Přerušuju s tebou styky. Řekl můj bratr s posměšným úsměvem, v skutku, našemu otci. Nebyla jsem pokrevně spřízněná, protože jsem byla matčino dítě z předchozího vztahu. Přesto mě měl rád jako vlastní dceru, což pro něj bylo velmi důležité. Zlobilo mě, že si můj bratr chce monopolizovat všechno, co nám otec zanechal. Ale jeho slova o přerušení vazeb mě uklidnila. To mi vyhovovalo. Na oplátku, jakmile zdědíš, už mě nikdy nekontaktuj, jako bych to někdy udělal. Později ode mě nečekej žádné peníze, ani halíř. Jsem Kelly, 29letá státní úřednice. Mému bratrovi Stevovi je 22 a letos právě dokončil univerzitu. Často se chlubí, že jeho firma je slavnější a úspěšnější než venkovský městský úřad, kde pracuji já. To musí být tátovi geny, že? Mám krev po tátovi, který pracoval pro velkou korporaci. Jo, velmi působivé. Steve často nadhazuje otázku dědičnosti otcových vlastností. Ačkoliv máme stejnou matku, máme různé otce. Steve je dítě našeho současného otce a matky, zatímco já jsem dítě své matky a jejího bývalého manžela. Ačkoliv jsem technicky vzato nevlastní dítě, táta mnou kvůli tomu nikdy nepohrdal a hluboce se o mě staral. Na svého skutečného otce si moc nepamatuji, protože utekl se svou mileneckou partnerkou, když jsem byla malá. Za svého skutečného otce tedy považuji svého současného tátu, když byl Steve mladší, nikdy se nezmínil, že jsem nevlastní dítě. Nebo že jsme měli jiného otce. Když jsem však byla dospělá a on byl ještě na střední škole. Naše matka zemřela při autonehodě, nedokázal se s tím vyrovnat, aniž by někoho obvinoval. Steve sám sebe přesvědčil, že to byla moje vina. Na pohřbu se rozplakal. Proč musela máma zemřít? Bylo by lepší, kdybys to byl ty. Nikdo by se netrápil, kdyby nevlastní sourozenec odešel, bez ohledu na to, jak byl šokovaný. Když mi někdo říkal takové věci. Ztratila jsem k bratrovi veškerou náklonnost. Chtěl jsem se proti tak drsnému prohlášení ohradit, ale náš otec, kterého jsem nikdy neviděl tak rozlobeného, Stevovi zuřivě vynadal, a tak jsem se rozhodl mlčet. Můj vztah se Stevem se přirozeně zhoršil. Zpočátku se mě snažil akademicky překonat, ale mířil příliš vysoko. Nepodařilo se mu dostat na školy první volby, jak na střední,
tak na univerzitu nemohl mě ani předstihnout, protože jsem byla zaměstnaná na plný úvazek a on byl jen studentem pracovníkem na částečný úvazek. Existovala spousta jiných oborů, jako je sport nebo umění, kde mohl soutěžit. Ale ze strachu z neúspěchu přestal přijímat jakékoliv výzvy. Jako pokrevní příbuznost byl nepopiratelný fakt, myslel si, že by mohl dominovat tím, že do toho bude šťourat, aniž by se musel nějak snažit. Nakonec se mi Steve stále jen posmíval, že jsem nevlastní dítě. A neskutečné dítě našeho otce. Zpočátku to byl nejspíš jen nemístný vztek ze ztráty naší matky. Ale jak dospíval, začal tomu skutečně věřit. Táta a já jsme skutečná rodina a sestra je outsider, jelikož je sestra nevlastní dítě, mám vyšší postavení než ona. Už mě unavovalo jednat s takovým sobeckým bratrem. Jednostranně provokoval, prohrával podle svých měřítek a rozčiloval se, jednání s ním mě tak vyčerpalo, že jsem ho začala bezstarostně odmítat. Když se Steve rozhodl dojíždět na univerzitu z domova, odstěhovala jsem se a žila sama v bytě. Když jsem se vracela domů, snažila jsem se s tátou koordinovat návštěvy, když Steve nebyl poblíž. O 4 roky později Steve dokončil univerzitu a podařilo se mu získat práci v poměrně renomované místní firmě. Jako dárek k promoci jsem mu připravil kravatu. Samozřejmě jsem dostal práci v mnohem lepší a slavnější firmě než na městském úřadě, kde se pracuje jako úředník. Mám totiž v krvi tátu, který pracuje pro velkou korporaci. Jeho povaha se zřejmě nezměnila ani za 4 roky na univerzitě. Rozhodl jsem se, že mu ten dárek nedám, dál jsem žila sama a dojížděla do práce. Zatímco on žil s naším otcem a čelil drsným vlnám společnosti jako nový pracující dospělý. Tento životní styl nevydržel ani rok, než táta náhle onemocněl. Když jsme spolu večer předtím telefonovali, nic tomu nenasvědčovalo. Zemřel tak náhle, že jsem se ani nestačila rozloučit, na pohřbu jsem sloužil jako hlavní smuteční host. A díky tomu, že se táta předem domluvil, co je potřeba a jaké postupy je třeba dodržet, proběhlo všechno kromě dědictví hladce. Problémem bylo to dědictví, jedinými žijícími dědici jsme byli Steve a já. Měl jsem pocit, že diskuse o něm nevyhnutelně povede ke konfliktu. V tátově pokoji jsem našel nějaké dokumenty o dědictví. Ale věděla jsem, že se jimi nebudu přesně řídit. Steve přišel na naši schůzku s více než 30-minutovým zpožděním, aniž by se omluvil. A hned řekl něco nehorázného. Dědictví. Já jsem to pravé dítě, takže si ho vezmu celé, ty jako nevlastní dítě si jen outsider. Není od outsidera chamtivé nárokovat si dědictví. Steve se pořád smál, že je skutečné dítě a monopolizuje si dědictví. Byla jsem tak unavená z toho, jak jsem s ním celý život jednala, že jsem si dala podmínku a slíbila, že se dědictví vzdám. Po tátovi nic dědit nebudu. Na oplátku mě do konce života nesmíš kontaktovat, ať se děje, co se děje, jsi snad hloupý. Jako bych tě někdy kontaktoval. Později ode mě nic nečekej, prostě zmiz. Znechuceně jsem se zvedl k odchodu, zatímco Steve se jen dál usmíval. S láskou jsem si při odchodu vzpomněla, jak byl roztomilý jako dítě. Druhý den jsem šla do advokátní kanceláře, abych vyřídila právní aspekty zřeknutí se dědictví. Kelly, říkala si, že nemáš žádná dědická práva jako jsi nevlastní dítě svého otce. Ve skutečnosti mě otec formálně adoptoval, takže mám právo dědit jeho majetek. Ale já už nic nechci. Vzdávám se dědictví. Právníkovo uznání přišlo, když jsem ho přerušil, ačkoliv jsem se o tom Stevovi nezmínila. Táta mě po svatbě s matkou oficiálně adoptoval. Ačkoliv jsme tedy nebyli pokrevně spřízněni. Skutečně jsme byli rodič a dítě. Z vyšetřování pozůstalosti jsem věděla o všem, co táta vlastnil.
Přesto jsem se chtěla zbavit komplikací, které mi způsobovalo označení nevlastní dítě. Nebo legitimním dítětem, a tak jsem se rozhodl všeho vzdát. O měsíc později mi právník oznámil, že rodinný soud přijal mé zřeknutí se dědictví. Neochotně jsem kontaktovala Steva. Halo? Mé zřeknutí se dědictví je úplné. Víte, státova vyšetřování pozůstalosti. Steve mě přerušil a vykřikl. Sklapni. Chápu, že ses zřekl dědictví, přestaň se chovat jako pravá sestra a už mě nikdy nekontaktuj. Zavěsil a já si zhluboka povzdechla. Vědomí, že Steve nakonec přijde s pláčem, mi ještě víc přitížilo. Uplynuly 3 měsíce a pak jsem od Steva začala dostávat četné telefonáty a e-maily. Neochotně jsem zvedla telefon a uslyšela jeho vyčerpaný hlas. Víš co? Potřebuju půjčit nějaké peníze. Táta měl dluhy a já nestíhám splácet. Použil jsem i tátovi úspory, ale nestačí to. Cože? Jistě, táta měl nějaké půjčky, které musel splácet, ale pokud si použil všechny jeho úspory, nemělo by to být tak zlé, když jsem takhle odpověděl. Steve se rozkřičel. Věděl jsi o tom? Tlačil si na mě ten dluh, když si tohle všechno věděl? Dozvěděl jsem se o tátově finanční situaci včetně jeho značných dluhů. V rámci procesu mého zřeknutí se, který vyřizoval právník. Snažila jsem se Steva informovat, ale přerušil veškerou komunikaci, takže jsem to nechala být, jak se dalo čekat. Nakonec za mnou přišel v slzách. Jistě, táta pracoval pro velkou společnost. Ale dokážete si představit, jak těžké bylo poslat vás na střední a vysokou školu. Bylo tu vzdělávací pojištění a mámino životní pojištění, ale věci jako dům a auto se musely platit z půjček. Nejsem tvoje sestra, že ne? Měla by si promluvit s věřitelem hypotéky nebo s právníkem, ne se mnou, cizím člověkem. O čem to mluvíš? Neřeš maličkosti. Kromě toho se k tobě chovám jako k sestře, i když jsi jen nevlastní dítě. Tak se z toho raduj. No tak, Kelly. Dej mi nějaké peníze, rozuřená jeho samolibým hlasem jsem prudce zavěsila a zablokovala Stevovo číslo. Nevěděl, kde bydlím sama. A u Steva doma jsem nezanechala žádné stopy o svém bydlišti. Pro jistotu dokonce jsem si pořídila nový mobilní telefon v domnění, že to jeho volání zastaví, ale mýlila jsem se. Kelly, prosím, potřebuju peníze. Jinak nepřežiju. Steve se začal objevovat na městském úřadě, kde pracuji. Na rozdíl od doby, kdy se ke mně choval arogantně, teď vypadal skutečně utrápeně. Opakovaně mě navštěvoval, přicházel jen během poledních přestávek, což jakoby naznačovalo, že se z práce vytrácí. Ve dnech, kdy mě nenavštěvoval, mi přesto několikrát volal a rušil mě v práci. Vysvětlila jsem situaci svému šéfovi a ten mě přesunul na administrativní pozici, pak ale začal zůstávat i po zavírací době a odmítal odejít, dokud mě neuvidí. Po práci jsem ho přistihla, jak na mě čeká, a odtáhla jsem ho na parkoviště. Přestaň už s tím. Nedělej problémy na mém pracovišti, říkal jsem ti, ať se poradíš s úvěrovými institucemi a právníkem. Konečně přestal předstírat zdvořilost a podíval se na mě se skříženýma rukama a hněvem v hlase. Už jsem to s nimi konzultoval, jasný, pojištění ze skupinové úvěrové životní pojistky znamená, že už nemusím platit za dům. Z aut zbylo asi $5,000, tak jsem si vyjednal snížení měsíční splátky a užívání dál. Pak už opravdu nebojujete o život. Táta měl jen ty 2 půjčky. Na co žebráš o peníze? Jeho hněv náhle zmírnil a nervózně se rozhlédl kolem sebe, když jsem na něj naléhal dál, neochotně začal mluvit. Táta měl vlastně docela dost úspor.
Tak jsem je utratil za různé věci a překročil rozpočet. Půjčil jsem si peníze od kamaráda, ale teď je nemůžu vrátit, ten člověk chodí a říká, že jsem ho podvedl. Takže si teď nemůžu půjčit od nikoho jiného, když si nemůžu půjčit od přátel. Budu muset jít k predátorským věřitelům. Pak budu muset splácet vypůjčenými penězi a nebudu moci vyjít s penězi. Hlava mě hluboce zabolela. Když jsem si povzdechl. Jeho příběh byl spletitý. Ale chápala jsem, v jaké šlamastice se ocitl. Chceš říct, že si pořád půjčuješ peníze, abys splatil dluhy, a teď si uvízl. Jo, to je ono. Myslím, že už jsem kvůli něčemu na černé listině. Už si nemůžu půjčovat. Když zaplatíš, bude po všem. Řekl Steve a natáhl ke mně ruku, takže, Kelly, dej mi $8,000. Když jsem mu ruku odstrčila, Steve si ji otřel a zlostně se na mě podíval. V žádném případě nezaplatím. Je to výhradně tvoje chyba, že si přehnaně utrácela za nákupy a uchýlila se k lichvářům, proč mi nemůžeš pomoct, když tě takhle prosím. Je to proto, že jsme jen napůl pokrevně příbuzní, že se o svého bratra nestaráš. Nevlastní děti jsou opravdu nejhorší, tak nepříjemné. Nastoupil jsem do auta a nastartoval motor. Steve se ke mně v zoufalství pokusil přitisknout, ale odstrčila jsem mu ruku. Slíbil si, že mě do konce života nebudeš kontaktovat výměnou za to, že si monopolizuješ dědictví, porušuješ sliby, žebráš o peníze. A navíc si hrubý a hloupý. Nemám pro tebe ani halíř. Jestli přijdeš ještě jednou, zavolám policii. Steve na mě opakovaně volal, Kelly, ale já ho ignorovala, šlápla jsem na plyn, nechala ho na parkovišti a odjela. Steve pak dál chodil na radnici, zdržoval se až do zavírací doby a obtěžoval lidi z různých oddělení. Svými telefonáty ráno a večer díky tomu se stal jedním z nejproblematičtějších jedinců na radnici. Dokud jsem tam byl já, byl na obtíž. Protože u přepážky nekřičel ani nedělal scény, bylo těžké ho nahlásit, takže pro mě bylo rychlejší zmizet. Chceš Kellyho? Na téhle radnici už není. Cože? Dala výpověď. Kolik dostala odstupné, když Steve jako obvykle přišel k přepážce? Dozvěděl se od zaměstnanců, že jsem dala výpověď a dostala odstupné. A začal horečně hledat, kde bych mohla být, protože však osobní údaje, jako jsou adresy a kontaktní údaje zaměstnanců, jsou chráněné. Nebylo možné mu je volně sdělit, protože mě Steve nemohl najít. Podezřele se potuloval po okolí a tu a tam byl nahlášen jako podezřelá osoba. Následně se mu nepodařilo shromáždit peníze do termínu splátky a nyní splácí po troškách každý měsíc s připočtením značných poplatků z prodlení. Slyšel jsem to od jednoho kluka, kterému Steve nesplácel. Zdá se, že mu nakonec hrozí exekuce na plat, protože nestíhal splácet jiným společnostem. Nyní je nucen žít skromně. Nahony vzdálený arogantnímu bratrovi, který se dřív naparoval, pokud jde o mě, já jsem z radnice vlastně neodešel. Město, kde pracuji, vzniklo sloučením několika měst. Takže stará radnice stále funguje jako pobočka. Vysvětlil jsem situaci personálnímu oddělení a byl jsem přeložen na pobočku v horách, dokud se situace neuklidní. Původně jsem plánoval, že se po vyřešení bratrova problému vrátím na své původní oddělení, ale nyní mě práce na této pobočce naplňuje více. V horské oblasti žije méně obyvatel a je zde vždy málo zaměstnanců. Tím, že jsem zde blíže obyvatelům, mám pocit, že jsem jim více nápomocná. Když řeknu, že už nemám rodinu, všichni se ke mně chovají vlídně. Smutek ze ztráty otce i matky nikdy úplně nezmizí, ale alespoň se mi ulevilo, že jsem se zbavil komplikací spojených s nálepkou legitimního nebo nevlastního dítěte.